Poměry se tehdy v 68. a vlastně už předtím v 66. tak změnili, že policejti by se byli přetrhli ochotou pořádat objížďky, aby mohl jít průvod primiční z domu. Takže jsem měl celou slávu. Slavobrány, velkou hostinu. No a pak pro mě nebylo umístění v kněžské službě. Nakonec mě přijali do Čech. Jsem z Valašska z Olomoucké diecéze a přijal mě tehdy můj profesor kardinál Tomášek. Řekl, vím, že jste na ty plíce slabí, dostanete venkovskou faru Patrovou a dobrého souseda a už se nějak tím životem protlučete. Tak jsem se díval z vlaku po Patrových farách a dostal jsem se do Plzně. V 68. roce jsem tu začal jako kaplan arciděkanství. Za 2 roky mě přeložili na Slovany. Za dalších 25 roků zase zpátky na arciděkanství, takže jsem byl 2krát přeložen z Plzně do Plzně. Vlastně v Plzni se odehrával celý můj kněžský život. Ale tam vidím docela zřetelně tu ruku Boží. Když jsem tak o tom přemýšlel, tak jsem se pozastavil už nad tím, že jsem 2krát byl blízko koncentráku, který bych neprožil. Jednou proto, že jsem udělal asi 120 zmetků. A po druhé, protože jsem nenastoupil do Luvčuc služby. Moje pozorovatelna byla neobsazená a hnali to přes gestapo. A božím řízením jsem vždycky z toho vyváz. Ten život v Plzni, jsem vesničan. Já vím, že jsou tu nedostatky. Žiju, jak nejlépe dovedu. Jsem otevřený k lidem. Víte, že mám pro každého kdykoliv čas. Pro nemocné třeba i v noci. Abych řekl, ne mojí zásluhou, ale božím vedením jsem došel k tomu, po čem jsem toužil. Věřím, že se tam naplnila slova listu Římanům. Ty, které si předem vyhlédl, ty také předem určil, aby byli ve shodě s obrazem jeho syna. Abych se podobal Kristu, i když se mu podstavou nepodobám, jsem starý tlouštík, tak se snažím se mu podobat aspoň životem. A to je, bych řekl, všecko, co bych vám řekl o svém životě. Jsem tedy hledač absolutna a myslím, a jsem přesvědčen, že jsem Pána našel, že je se mnou. Někdy to velice zřetelně cítím a stále s ním žiju. V takovém zvláštním spojení. Člověk a bohočlověk. Syn člověka. Tak tím bych končil. Já nevím, jestli budou nějaké dotazy, které bych zodpověděl.